Takes a long time to direct a film. It's not just 3 weeks or 6 weeks or 6 months. It's a year and a half at least. And I wasn't free until recently. Tak otázka zněla, proč jste si postavil na druhou stranu kamery až po tak dlouhé době po vašem režimním debutu, který byl někdy před 17 lety. A pan Rickman říká, natočit film není záležitost 3 týdnů ani 6 týdnů, je to záležitost rok ani 6 měsíců, je to záležitost roku a půl. A já jsem zkrátka do téhle chvíle neměl tolik volného času. Prosím, otázky, any questions, please? Go ahead. There is one here, yes? The film was great, thank you for this. I wanted to ask you whether did you consult anything, what takes the cultural side of it with the French part? Wait a minute, you know what would be here is a good idea. Everybody who has a question, come down here and we can the microphone. You can repeat it always. Ještě než začněte, tak mám takový nápad. Každý, kdo se bude chtít na něco zeptat, ať přijde sem dolů a my vám půjčíme mikrofon.